Dobré ráno. Jen pro ten dnešní den stojí za boží, jen pro úsměv vám víc poničen. Dneska ráno jsem četl v novinách, že modřanské čokoládovny chtějí do konce roku ukončit svůj provoz a v souvislosti s tím včera propustili dalších 60 zaměstnanců. Ubozí. Na Žižkově, ve vaně, byla nalezena 21letá dívka s podřezanými žilami. Prý zemřela z nešťastné lásky. Pro ten dnešní den stojí. Hledáte někoho? Ne. Já jsem tu ta nová. No, ředitel pan Srdec mě sem poslal, no. Já jsem Dvořáková. Já jsem pracovala v čokoládovnách v Modřanej. Upřímnou soustrast, paní Dvořáková, upřímnou soustrast. Jen pusťte. Když vám to pomůže, jen pusťte. Vypadáte, jako byste byla nervózní. Ale to nic. To nic. Já vás zasvětím co nejšetrněji. Vítejte v chrámu smrti. Účelem celého tohoto mechanismu, celého našeho chrámu smrti, je, aby se člověk proměnil v prach. Aby se rychle a v klidu vrátil tam, odkud vzešel. Vaším úkolem bude připravovat zesnulé na jejich poslední cestu. Tak například slečna Struná, ta už se také brzy promění v prach. Pusťte si rozhlas. Uslyšíte krásnou hudbu. Řekl, prach si a v prach se obrátíš.
a takové krematorium. To je vlastně velmi bohumilá věc, protože pomáhá tu proměnu v prach urychlovat. Pořadí zajíždí jednotlivé rakve do žároveště. Pak tu máme také teploměr. Ukazuje teplotu přímo v žárovišti. Spaluje se žhavým vzduchem, to je důležité. Rakev ani tělo nesmí přijít do styku s plamenem. Pak je tady to okénko. Paní Dvořákové, je to nejsvětější okno světa. Uvidíte jim do dílny samotné smrti. Do dílny samotného Pána Boha. Když se v ní duše odděluje od těla a vzlétá do éteru. Smrtelným autorem Rusalky, Šelmy Sedláka. Potřeboval bych s tebou mluvit, mohli bys mě někam na chvilku? Já teď použil... Piknik! Co kdyby jsme vás s Ernou vzali na piknik? No to by bylo báječné! Tak v sobotu? Platí! Zinuško? Tatínku? Něžná! Karle! Synu. Otče.
Dobrou chuť. Dobrou chuť. Ten pan Strauss. Ten má otřesný osud. Byl penzionován nějakým zlým člověkem. Žena mu umřela na krční souchodě. A syna ztratil na spálu. A teď pracuje jako obchodní cestující v cukrovinkách. Je to smutné, že je na světě tolik utrpení. Ale naší povinností je to utrpení zkracovat. Nebo alespoň zmírňovat. A proto jsem se rozhodl, že zaměstnám pana Strausse u nás v krematoriu jako agenta. Že ano, nebeská. Dobrý den. Dobrý den. Já se omlouvám, jestli jdu nevhod. Vůbec nic se neděje. Děti! Pan Strauss. Má žena lakmé. Těší mě. Těší mě, Strauss. Posaďte se. Říkal jste, že pro mě máte nějakou práci, pane Kopfrkingle. Vy máte hudbu rád, pane Strauss? Citliví lidé hudbu milují. Ubozí chudí, četl jsem jednou, kteří umírají, aniž poznali krásu Schuberta. Nebo třeba Lista. Pane Strauss, nejste vy náhodou příbuzný s Johannem? Nebo s Richardem Straussem? Nesmrtelným autorem Růžového kavalíra a Eulenspiegelových šibalství? Ne, to opravdu nejsem. Podívejte se, pane Kopfrkingle, co se mých služeb... Víte, Praha vlastně pochází z německé rodiny, u nich doma se čaj pil, čaj pije ráda a já jsem abstinent a nemám rád ani cigarety. Podívejte, pane Strauss. Pán Bůh to zařídil s lidmi velice dobře. Řekl, prach si a v prach se obrátíš? Takové krematorium, pane Strauss, to je vlastně velmi pohumilá věc, protože pomáhá tu proměnu v prach urychlovat a umožňuje duši rychleji a lépe se rozplynout v éteru. Žijeme v dobrém lidském státě, který krematoria staví a zařizuje. Já tady mám takovou knihu, pane Strauss. Je to kniha o Tibetu a čte se v ní jako v Bibli. Tak například zde. Utrpení je třeba zkracovat. Nebo alespoň zmírňovat, ale... Nabídněte si! Ne, toto děkuji. Utrpení je zlo, které pášou lidé, protože je obklopuje zeď. Přes kterou nevidí světlo. A proto, pane Strauss, já bych tady pro vás měl takovou skromnou nabídečku. Vy jste obchodní cestující v cukrovinkách. No to je jistě velmi zajímavé zaměstnání, přijde to do styku s prodavači, s majiteli cukráren. Co abyste těmto milým lidem, kromě zboží své sladké firmy, nabídl ještě něco? Když vyndáte sladkosti, sáhl byste ještě jednou do aktovky a vyňal z ní přihlášku do krematoria. 5 korun provize z každého abonenta žehu. Tak co říkáte, to je to mé skromné nabídce, pane Strauss?
Já myslím, že bych to mohl zkusit. Naschledanou. Milý pán. Ubohý pan Strauss. Dobrý den. A pan Kupferkingl, zdraví vás. Dle mého názoru už prohlídky u mě nebudou nutné, pane Kupferkingl. Mám tady pro vás takovou novinku. Pane doktore, já se s jinými ženami nestýkám. Samozřejmě. Jen svou nebeskou. Jistě, že pane Kopf. Ale pracuji v krematoriu, proto mám strach zákazu. Jistě, že v krematoriu. Jsem citlivý člověk. Abstinent. A nemám rád ani cigarety. To chápu, že máte strach z nákazy. Tak. Víte, pane doktore, ale já bych se musel zastřelit, kdybych přišel na to, že jsem nakazil svou nebesku. Ano, samozřejmě, zastřelit. Já vždycky hledím na ten váš obraz. Pane rektore. A už dlouho se chce zeptat, co vlastně představuje. Ach ano, ten obraz. Dědí se v našem rodě už po generace. Podle pověsti měl jeden náš předek v 18. století neobyčejně krásnou ženu a uherský hrabě Betlén mu ji chtěl unést a znásilnit. On ji však ubránil. A to je právě tato scéna. Je to únos, proto ten muž vleče ženu z ložnice. Autor? Autor není znám. Chtěl zřejmě zůstat anonymní, jelikož jako zachránce. Zobrazil žida, no. To víte, my jsme dost pronásledováni byli vždycky. Takže on je ubránil. Ano, útočníci jsou nakonec vždycky poraženi. Násilí se nikomu na dlouho nevyplácí, s tím se může vystačit jen na krátkou dobu, ale dějiny. Dějiny se jim psát nedají. Lidi je možno zastrašit, omráčit, venat pod zem, ale... Ale jak dlouho, pane Kupferkingl, žijeme přeci v civilizovaném světě, v Evropě, ve 20. století. Pane doktore, já tady mám takovou knihu. Je to kniha o Tibetu. I v ní se o něčem podobném mluví. No vidíte, příteli. A co si vlastně myslíte o současné situaci v Německu? Promiňte, pane doktore, ale já se o politickou situaci nezajímám. Tak to už vás nebudu zdržovat. Naschledanou a pozdravujte paní! Naschledanou! Synuško? Tatínku? Něžná? Karle? Synu? Otče?
nebeská? Jestli pak si ještě vzpomínáš, kde jsme se to vlastně seznámili? Ano, v zoologické zahradě před leopardem. No ten tehdejší, ten už patrně bude v pánu. Toho nejspíš laskavá příroda už dávno vytrhla ze zvířecích okovů. Ale my stále hovoříme o laskavé přírodě, milosrdném osudu a dobrotivém bohu. Jenže jestli my sami jsme milosrdní, laskaví a dobří. Já mám pořád pocit, že pro vás dělám strašně málo. Ne, ale tatínku. Za celých 19 let, co jsme spolu, nepřehnal se nad naším manželstvím jediný mráček. Je tak čisté, jako nebe nad chrámem smrti. Když se v něm právě nikdo nespaluje. A proto, drahá, koupil jsem ti dárek. To je Louis Marin, francouzský ministr penzí. Ale tatínku, tady je napsáno, že to je Rodriguez Muerte. Ale Zinučko! Tak víš co? Tak my to přelepíme. A bude to Louis Marin. Máš tak krásnou rodinu, Kádo. S nebeskou jsme spolu šťastní již celých 19 let. A za celých těch 19 let, co jsme spolu, nepřehnal se nad naším manželstvím jediný mráček. Je tak čisté, jako nebe nad chrámem smrti. Když se v něm právě nikdo nespaluje. Zinuška, jsi našla nápadníka. Tati. A milý, no, z Miliho bude asi básně. Tak je prosím tě. Škoda, že všichni nemohou být tak šťastní, jako jsme my. Přesně tak, Karl. Na světě je strašně moc utrpení. No ano, na světě je spoustu utrpení. Já tady mám takovou knihu. Je to kniha o Tibetu a v ní se o něčem podobném mluví. Například zde. Utrpení je třeba zkracovat, nebo alespoň zmírňovat, ale toto utrpení, to je zlo, které pášou lidé, protože je odklopuje zeď, přes kterou nevidí světlo. No tak například pan Strauss. Pan Strauss, ten má otřesný osud. Byl penzionován nějakým zlým člověkem. Žena mu umřela na krční souchodě. Syna ztratil na spálu a teď pracuje jako obchodní cestující v cukrovinkách. A co pro takového člověka chceš udělat, Karl? Já jsem si řekl, že zaměstnám pana Strause u nás v krematoriu jako agenta. Das ist aber schön.
Ty pořád myslíš na jednotlivce, Káro. To je chválihodné. Ale co chled? Napadlo tě někdy, že svět bez válek, kde nikdo netrpí, že takový svět je možný? Ano, byli, ale takový svět to by byl ráj. A ráj, ten je možný jedině po smrti. A co když ne? Slyšel jsi o SDP, Káro? Sudeto německé straně? My se o něco takového pokoušíme. Staň se členem. Promiňte. Mír se musí vybojovat, Káro. Svět bez válek, kde nikdo netrpí, takový svět musí být vykoupen i krví. Ale pan doktor Bettelheim říká, že násilí se nikomu na dlouho nevyplácí. Strauss, Bettelheim, da sind jüdische Namen. Jsem tady dnes dřív, paní Dvořáková. To, abych mohl vidět vás. Jsou tady snad lepší věci k vidění, ne? To myslíte ty rozpadající se ubohé? Ale paní Dvořáková... často myslel. Na mě. Dokonce i v ordinaci lékaře. Mama! Paní Dvořáková, vy jste taková smutná. Vy byste si měla najít někoho, ke komu byste se mohla přimknout. Mama! Paní Dvořáková, pojďte si o tom dnes večer pohovořit. Já tady mám takovou novinku. Ještě jednou na mě sáhneš a já půjdu za tvojí starou a řeknu jí, co to má doma za chlíváka! Ubohá paní Dvořáková.
narozeniny. My máme přání jediný. Štěstí, zdraví, štěstí, zdraví. Maminko, tatínku. Hlavně to zdraví. Všechno nejlepší k tvým 18. narozeninám. Všechno nejlepší. Děkuju. Děkuju. Maminko, tatínku. Snad, aby jsi to rozbalila, ne? No. Co jim říkáš? Pěkné. No tak snad, aby jsi si je vyzkoušela. Zeptat pane Janáčku, čím je váš otec? Strojní inženýr. Aha. Vlastní takovou menší továrnu na čokoládu. A není to tam v Modřanech? No ano, jistě. No tak to vy asi budete mít rád automatizmy, mechanizmy a tyhle věci. No, to já měl vždycky taky hrozně rád. Pane Janáčku, nejste vy náhodou příbuzný? Ale není! To Janáčku příbuzný. Sinuška vyprávěla, že vlastníte fotoaparát. Je to pravda? Ano, tady přinesl jsem ho sebou. A myslíte si, že by se při tomhle osvětlení mohla fotografie podařit? Myslím, že ano, ale Zino! Tohle... Zinuško, prosím tě, usměj se taky. Víte, fotografie, pane Janáčku, to je taková konzerva právě přítomného času. Víte, u nás v krematoriu se totiž fotografuje též. Lidé v rakvích. Zapomněla na tu tvou pozvánku. Zapomněla. Chtěla jsem, abyste jednou se Milim taky viděli mužský sport. Mně box vždycky přišel dost takový hrubý. Spíš tvrdý, Karl. A to je na něm právě to dobré. Pro budování nového spravedlivého řádu je potřeba 100% mužů. Guten Abend, meine Damen und Herren. Už to začíná. Herzlich willkommen zu unserem Boxkampf. Als erste kommt deutscher Champion.
Se nikomu na dlouho nevyplácí. Jde o život věčný, Karel. O věčnou německou říši. Lidi je možno zastrašit, vehnat pod zem, ale na jak dlouho? Jde o spásu lidstva a nastolení nového spravedlivého řádu, Karel. Ale násilníci jsou nakonec vždycky poraženi. Očišťovat vyvolený národ. Dávat mu životní prostor. Násilím se dějiny psát nedají. My všichni rozhodujeme o osudu Evropy. Lidi je možno zastrašit. Jde o spásu lidstva a nastolení nového spravedlivého řádu. Jde o život věčný. O věčnou německou říši. Tobě o ten nový spravedlivý řád nejde, Karl. Dámy a pánové, drazí pozůstalí, sešli jsme se zde, abychom se rozloučili s panem Pelikánem, který nás náhle opustil po krátké a bolestivé nemoci, která zdrtila nejen jej samotného, ale především jeho nejbližší. Smrt je nedílnou součástí našich životů a my všichni budeme jednou přijati do její milosrdné náruče a uvedení do světa míru a pokoje.
Pamatujme tedy, že pro pana Pelikána byla laskavá smrt především vysvobozením z útlaku, kterého v posledních dnech služovalo. A proto se dnes loučíme s tímto vynikajícím člověkem, obětavým zaměstnancem, milujícím otcem. Dar lásky a přátelství mu byl dopřán ve vrchovaté míře a on se o tento dar nezapomněl dělit se svými příbuznými, přáteli, spolupracovníky. Bůh řekl, prach si a v prach se obrátíš. Může nás těšit vědomí, že náš milovaný pan Pelikán již spočívá v pokoji u našeho stvořitele. A proto, vážení pozůstalí, povstaňme a rozlučme se naposledy s panem Pelikánem, který se za několik málo okamžiků rozplyne v éteru. Na poslední cestě ho doprovodí nesmrtelná skladba z pera Antonína Dvořáka, Largo ze symfonie z Nového světa. Přišel poděkovat za všechno, co jste pro něho udělal. Ale to jste vůbec neměl. Vy jste toho v životě tolik vytrpěl. Já jsem udělal jenom to, co bylo mou povinností. A zároveň jsem se s vámi přišel rozloučit. A vy nikam odjíždíte. Ale to mě překvapuje. Vždyť vaše provize stále stoupá. A od té doby, co jsme se neviděli, vy jste celý... Právě ta provize! Ano. Totiž... Já jsem vás chtěl poprosit, jestli byste mi ji mohl vyplatit už dnes. Ale samozřejmě, beze všeho. Ale bohužel já tady tu hotovost nemám. Samozřejmě. Tak víte co? Přijďte tento čtvrtek k nám na kávu. Já ty peníze pro vás budu mít přichystané. Dobře. Víte? To se nedá nic dělat. Děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Pane Strauss. Žádné právo naléhat na tvůj vstup do strany. Můžeš mi to odpustit? Ale samozřejmě. My jsme vám s tetou Ernou přinesli nějaké dárky. Něco pro Rosinu. A pro Miliho. Boxerky!
Strejo, danke. Danke, onka, danke. Majlonky. Danke. Danke. Das ist für Sie, Marie. Mídlo, danke. A pro tebe, Karl, pro tebe já mám něco speciálního. Přesně takový obraz má v ordinaci doktor Bettelheim. K tomu obrazu, Karl, se váže taková pověst. Ano, já vím. Jeden muž měl neuvěřitelně krásnou ženu. A jiný muž, byl to uherský hrabě, dámy a pánové, mu ji chtěl unést a znásilnit. A to je právě ta scéna. Je to únos. Útočníci jsou nakonec vždycky poraženi. Ano. Násilí se nikomu na dlouho nevyplácí, Karl. Karl, ty si pořád myslíš, že to byla náhoda, že jsme se tenkrát po tolika letech potkali? Nebyla. Ty jsi byl předurčen, Karl. Karl, ty jsi vyvolený. McLean, víš, Karl, já mám takový problém. Tahle republika, to je obrovský sud střelného prachu. Zdroj nové světové války, ale k válce nesmí dojít. Ne, k válce nesmí dojít, to by bylo strašné velké. Přesně. Je potřeba zasáhnout. Ano. Bránit se. Ano. Útočníci musí být poraženi. Ano. Násilí musí být potlačeno i silou. Billy, máš ještě tu přihlášku? My už budeme muset s Ernou jít. Vánoce slavíme v našem německém kasínu. Ostatně, Karl, i ty bys měl přijít, když jsi teďka členem. Přijď mezi nás! Z Eklikes Judisches Haus! Na slavečer, Karl! Děkuju za pozvání, přijdu rád. Málem bych zapomněl, Karl. Chodí tam pouze čistokrevní Němci. A Němky. Und weil nett und einsam war, bist du sofort auf ihn geflogen. War dein Glück ein volles halbes Jahr. Doch setzte den Hut wieder auf und verdrückte sich für immer. Und du weißt nicht mehr raus und nicht mehr ein. Na und? Was soll schon sein? Die Erde dreht sich weiter, der Wind wie Erdbeben. Was war das, ist gewesen, vorher die Meldung dreht. Mal bist du unten durch, na und verlass dich drauf.
Nezdržím se dlouho. Jsem abstinent, nemám rád ani cigarety. Co bych tam dělal? Celý svět. To taky bude, Karl. Záleží na každém z nás. Ale už jsem ti říkal, že máme nepřátelé. To je smutné. Ale těhle nepřátelé ti budou nakonec poraženi, protože my žijeme v Evropě ve 20. století v civilizovaném světě. Přesně tak, Karl. My jsme nositelé kultury. My víme, co je život. My nastavíme v Evropě nový spravedlivý řád. Wir besorgen Ordnung. Například pan Srnec. Srnec. Ředitel krematoria mého chrámu smrti. Tak ten nemá správný postoj k říši a k novému spravedlivému řádu. Všechny Němce bych v těch pecích spálil! Povídá jednou. Já nevím, jestli by dál měl zůstat ředitelem. A pak u nás pracuje ještě paní Dvořáková. Dvořáková. Ta připravuje zesnulé na jejich poslední cestu. A ta měla námitky proti zabrání sudet. Nešťastní Židé. Karl, du musst wissen, die Juden sind böse. Ubohý, nešťastný národ. Nechápou. Nemají nás rádi a svou nenávist šíří jako mor. Ne. Židé nikdy nebudou šťastní. Ve Spartě, dámy a pánové, zabíjeli nebožené děti. Lidstvu se dá prospět jedině silou. Matka tvé Lachmé byla přece židovka, Karl. A židovství, jak víš, se dědí bohovce. Velha trech, Karl. Ubohá žena. Jak to musí být nešťastná. A nebo fukný. Krásný Německá. Karl,
zkouším. Taková velká plynová žárovišti. Plynová žárovišti! Je to tajné, Kár. Musíš mlčet. Tobě se nabízí podsta. Ty by ses mohl stát i šéfem provozu! Ovšem, nevím, jestli bys mohl zastávat tak vysoký post, kdyby v tvé vlastní rodině byla... Jude. Samozřejmě nechat rozvést. Ovšem, to by bylo zřejmě úplně nejlepší. Ostatně, tvá lakmé si musí uvědomit, že si nezaslouží s tebou žít. Ona není hodna tvého poslání, Káro. V zájmu celku musíme všichni přinášet oběť. Celý svět. Otevřelo se nám i nebe. Nebe, na kterém za celých těch 19 let, co jsme spolu, nepřehnal se jediný mráček. Nebe, které je tak čisté, jako nebe nad chrámem smrti, když se v něm právě nikdo nespaluje. A ta naše svatba, vzpomínáš, jak ta byla krásná? Svatba to je velká událost. Koná se jen jednou za život. Jsou ovšem případy, kdy se lidé nechají rozvést, aby se mohli znovu oženit. Ale já s tím zrovna nesouhlasím. Myslím si, že by muž měl zůstat věrný svojí ženě. A žena svému muži. Svatba jenom jednou za život. Je to vlastně něco podobného jako prohlášení za mrtvého. Víš, ty jsi lakmé poslední dobou taková smutná. Což, abych tě, drahá, oběsil. Nebo alespoň zmírňovat. Ale toto utrpení je zlo, které pášou lidem. Protože je obklopuje zeď, přes kterou nevidí světla.